Kdo ukradl palačinky? Isonga sam sibiwe dofa miremi sibiwe ngulomfana dofa miremi soso soso dofa miremi soso dofa miremi. Hamsi bydlel v malé, ale rušné vesnici. Moc se mu tam líbilo. Vždycky si dokázal najít nějakou zábavu. Jednoho dne maminka na pánvi smažila palačinky. Usmažila je pro Hamsiho, aby je mohl odnést na tržiště a prodávat je lidem, kteří si sebou na nákupy nevzali žádný oběd. To měl Hamsi rád. Bavilo ho prodávat a také na tržišti vždycky potkal svoje kamarády. Jenže toho rána prodal Hamsi jen několik palačinek, když v tom přiběhli nějací psi a pustili se do sebe. Hamsi položil peníze do misky k palačinkám. Misku schoval za velký kámen a utíkal spolu s ostatními kluky podívat se, jak psi zápasí. Ale někteří kluci nešli. Když se Hamsi dodíval, vrátil se zpátky. U kamene stálo několik kluků. Hamsi šel, aby si vzal svoji mísu s palačinkami. Jenže když se do mísy podíval, žádné palačinky v ní nebyly. Nebyly tam ani žádné peníze. Kdo mi vzal moje palačinky a moje peníze? Zeptal se Hamsi. Nikdo je nevzal, řekli mu ti kluci. To ten kámen ti snědl palačinky a vzal ti tvoje peníze. Ne, to není pravda, ale je. Ne, určitě není, zakřičel Hamsi. Určitě je, řekli kluci. Lžete, ječel Hamsi. V tu chvíli přišel nějaký muž, aby zjistil, kvůli čemu je tady takový hluk. Co je s vámi, kluci? Zeptal se. Šel jsem se podívat, jak spolu zápasí psi, a než jsem se vrátil, někdo ukradl moje palačinky a moje peníze. A tihle kluci tu byli, když jsem se vrátil. Někdo z nich je určitě vzal, odpověděl rychle Hamsi. Kdo z vás mu vzal ty palačinky a peníze? Zeptal se muž. My nic nevzali. To ten kámen snědl palačinky a vzal všechny peníze. Jste si jistí? Zeptal se ten pán. Jsme si jistí. Jste si úplně jistí? Ano. Odpověděli mu ti kluci. Tak dobře. Hamsi, jdi na policii. A vy, kluci, vykopejte ten kámen a vezměte ho sebou. Na policii pak kámen zažalujeme. Kluci vzali kámen a všichni se společně vydali na policejní stanici. Když tam došli, pan policista povídá. Ale, co pak vás k nám přivádí? A proč sebou nesete ten velký kámen? Co se stalo? A tak mu Hamsi povyprávil celý příběh. Kdo z vás, kluci, ukradl Hamsi mu palačinky? Zeptal se policista. My je nevzali, to ten kámen je snědl a vzal si i peníze. Dobrá, řekl policista, obžalujeme kámen. Otočil se na kámen a řekl. Kameni, ukradl si Hamsiho palačinky, snědl si je, vzal si mu peníze. Všichni napjatě čekali, ale kámen samozřejmě neřekl ani slovo. Kámen neumí mluvit, řekl policista. A teď zjistíme, kdo z vás palačinky a peníze ukradl. Policista požádal, aby přinesli mísu s vodou. Za chvíli ustála mísa s vodou na stole. A teď, řekl policista,
Chci, abyste každý přišel a ponořil ruce do vody. Přišel první kluk a ponořil ruku do vody. Pak druhý. A třetí. A čtvrtý. A nakonec pátý. Když ponořil pátý kluk ruku do vody, policista řekl: to zbyl ty! Ty jsi ukradl peníze i palačinky. Chlapec vypadal zahambeně. Ty jsi to udělal, že mám pravdu? Zeptal se policista. Ano, vzal jsem je. Ale jak jste to věděl? Zeptali se kluci zvědavě policisty. Palačinky byly kvůli smažení od oleje a když je tenhle chlapec jedl a pak ponořil svoji ruku do vody, olej vyplul na hladinu. Tak jsem to zjistil. Všichni chlapci stáli úplně potichu. Čekali, jak to dopadne. Budu tě muset potrestat za to, co jsi udělal, řekl policista. Jak si ten kluk přál, aby býval nic neukradl? Snažil se všechno zakrýt, ale teď už to o něm všichni věděli. Poučil se, že to, co udělá špatně, neschová. Děti, to říká Pán Bůh i nám. Říká, že všechno bude souzeno, i každé tajemství. Jak to dobré, tak i to špatné. Před Bohem se nic neschová. A proto bychom měli dělat jen to, co po nás Pán Bůh chce. A co my chceme, aby on viděl.